meditace zase usnula. Pokud i tebe trápí, že u delších meditací 20-25 minut skoro vždycky usneš, pak právě pro tebe jsou láskyplné 5minutovky. Protože tvoje těličko možná ještě není zvyklé udržet se v hladinách alfa po celých 20 nebo 25 minut. To je v pořádku. A nebo si možná unavená a pouštíš si je večer po práci a tvý těličko ten stav ponoření se do alfa vln bere automaticky jako signál hurá, jdeme spát. I to je v pořádku. Pokud ale chceš meditovat během dne a chceš si užít vizualizace a chceš slyšet celou meditaci, pak tě zvu, ať naskočíš do tohoto úžasného něžňoučkého programu láskyplné 5minutovky, protože všechny meditace jsou opravdu maximálně 5 minut. Takže věřím, že u těch zaručeně neusneš a užiješ si celou tu meditaci. Vidíme se tam!